4. Noze, zbraň. Raz, dva. Pokoje, go. Raz, dva. Thank you.
ten kabát. Ale nezapomeň, že jak ho sundáš, ztrácí svou kouzelnou moc. To bys myslel ty? Já bych si nepřál nic jiného, než si dojít na zem rozprát. Do toho jdu s tebou. Ať. Dobrá tedy, ve 3 odpoledne na zámku.